Já vás u pátého pokračování průchodu Dark Souls 3. A dneska, já jsem si tak trochu za kamerou nafarmil tak třeba 2-3 levely, což je hrozně málo, ale moc mě to nebavilo, takže jsem nenafarmil víc. Ale zvedl jsem si trošku životy, takže zkusíme jít na Crystal Sage. Zkusíme jít na Crystal Sage. A já bych možná ale chtěl to sbírat tady tu, o, další slunce. Tady tu bažinu poprvé v životě třeba. To nevadí. To udělám někdy jindy. Tady jdem na Crystal Sage. To bude jednoduchý. To bude jednoduchý tam dojít, horšího bude zabít. No jasně. S tím se nehodlám patlat, tam tím čmarikářem. Tak, tady další takovej. Jde po mně, nepůjde. On mě pak bude dělat bordel dole. Jsem chtěl jít totiž tady do téhle místnosti dole. Tady je celkem dost nepřátel a nejsou taky jako otravní. To se kryje blbě, ne? Nice. Jsou celkem dost otravní a je tam celkem hodně, takže jsem tam nechtěl chodit spodem. To není nejlepší nápad. Ale tady tohle je fakt super. Tam běží. On to jde obeběhnout. Je tak chytrej. Je reálně tak chytrý, že tady na ně vyběhnout. Jo, reálně je. Mám dostatečně chytrý na to, aby... Další Crystal Gem! O můj bože! Oni jsou třeba jenom 3 ve hře. Takže tohle bylo lucky jak kráva. Tady z něho nemá totiž normálně padnout. Dobrý. Jdu dolů. A nejsou tady díry v podlaze mezi těma sloupama. No já už jsem ho tady vymlátil. Jak 2? No, tam jdu. Proč jsou 2? Nic. Každopádně to tady mám vymlácený. Jo, počkat. Ale já tam dolů možná chci jít. Že on tam je sice pan Andílek. Myslím. Jo. Ne. Kde to fakt nechci. Tam padlý Andílek. Ale... Ale tady je myslím dobrý loot hodně. Sage Ring, let's go. Jo. Sorcerers, to je ten náš základní ten. Ale tohle je velice dobrý prsten. Já ten Havlův asi nepotřebuju. Ale Sage Ring je hrozně OP. Tak, tohle je casting speed zvyšuje. Takže když teďka ještě zvednu trošku dexterity. Když trošku zvednu dexteritu, tak mám úplně maximální casting speed. A to chci. To hodně chci.
Já bych teďka šel možná... Aha. Okay, točí, má modré oči, točí se dookola. A bum. Dobrý no. Já půjdu asi k bonfireu, resetnu flašky a půjdu rovnou rush na toho Crystal Sage. No. Rush na Crystal Sage, dobrý. Takže casting speed větší, to je hodně dobrý. Já už vím, proč tam byli ti dva magiči. No je tam jeden na té cestě. Já přemýšlím, jestli on mě nevybombí ten Crystal Sage, když si nedám... Já si... Co to dělá ten test? Já bych si chtěl infusnout tu zbraň. Dřív než na něho půjdu. Ale když bych to udělal... Když než vlezu za mlhu. Prostě. A on mě možná ale vybombí ten mák dozad prostě. Ale když tam vlezu, tak mě vybombí možná ten Crystal Sage. Tady o tomhle mluvím týčkově. Tady na vrchu. Tak, tady tohle je o tom. Dobrý, takže... No vyšlo. Kde vylezeš? Tady? Dobře. Máme druhý infuse. Takže on mi bez tak brzo vyprchá, máme flašku. Vyleze. Teďka už bude druhá fáze, takže jich bude hodně. Bude jich víc. Ono nejlepší je vykašlat se na ty klony. Když nejsou tady takhle. Jo, a tohle je důvod, proč se vykašlat. Tohle je důvod, proč se na to vykašlat, je to potom hlavní, no. Tak jo. Ale dobrý docela, na první ten docela v pohodě. Docela dobrou damage jsem mu dal. To mohlo padnout, já jsem tam dostal přesmahnuto dozad, pak zepředu. No. Škoda. Ani ne. Vždycky dostanu tu jednu ráno tohodle uchyla, co tady padá prostě. Mrcha. Dobíjám. Dobrý. No a teďka už tam předtím tam nebyla ta mlha. Takže jsem si mohl infusnout zbraň tam. Ale teďka už tam ta mlha bude. Takže ale přemýšlím, jestli je lepší infusnout do tady a jít dovnitř, nebo ne. Co, rovnou jde? Ne, rovnou si to drží. Oh no. Pojď, no. Ne, neutoč. Dej mi flašku. Já nevím, jestli na něho mám používat spely nebo ne. Au. Aha. OK, jsem namlátil. Jak kráva. Teďka to stačí neposrat. Stačí správnýho. Dobrý. Crystal Sage done? Počkej, tady je cesta? Aha, cesta nikam.
Trace the pointless. Regret. Vision of forest. Velice důmyslné nápisky. Dobrý, takže Crystal Sage na druhý pokus. Aspoň něco, aspoň něco. Čekal jsem to možná trošku horší. Teďka mě tady budou, jako mám Ember na sobě, takže mě budou invadit hráči. No nazdar, to se mi moc nechce. Velice nemám rád. Crystal Sage. Levlíčky z Crystal Sage, prosím, prosím. Jeden. Paráda. Kolik potřebuji síly na Astoru? Co je 16. Zatím. Životy jsou vždycky dobrý. Tak. Ne, kliknu to. Myslím, neumím mačkat. Myslinka. Takže, podíváme si, co z jeho duše se vyrábí ještě. Jestli se něco nebude hodit, jo, to je tady tenhle spell a ten spell je hrozně dogshit. A to je ten rapír. Ten rapír zvyšuje... Je na inteligenci. Já si ho vykraftím. A ten rapír je slabý, co vím. A nemám dostatečně, nejsem dostatečně... Upír dex. Nic. Na ten rapír. Ale ten rapír je... docela dobrý v tom, že on zvyšuje... Normal attack, ne? Proč je toto? Skill stance, ne. Nevím. Někde to je napsaný. Někde to je napsaný, ale... No, rapír, no fuj. Nevím, kde to je napsaný, ale on zvyšuje item discovery, takže s ním se dají farmit věci. Farmit, jestli nějaký armor sety, zbraně z enemáků, které nejsou normálně na najítí, tak prostě se dají farmit. Tak. Dobrá tedy. Teďka jsem tu. To je taková zábavná část. Tady těmhle velkýma bačkama. No, ten casting speed myslím, že to docela dost pozná. Jo, já si myslím, že to dost poznám. Rubbish. Proč nemůžu loknout? Pojď. Super. Dobrý. Tak. Lášla. Dolů. Tady jsou lizardi. Tough enemy ahead. Jaja. Těžká díra. Takzvaný. No, tady se dá skočit po tom bačíkovi. Ale já půjdu skočit po té čarodějce. Já jí skočím na záda. Nebo jí první na casting. Aha, já po ní neskočím. Tak jí na casting spell na záda. Kdo má lepší kouzla? Samozřejmě, že ty. No. Dobrý. Bych měl spínout. To rolnu, dobré. No, hele, tady je nějaká věc. Nějaký set, OK. Tak, armor nepotřebuju. Mám docela dobrý glowbirds.
Tady jsou dvě NPCčka. Ne, jo, dvě NPCčka, takový, já nevím, co to jsou zač, to jsou takový banditi, globci nějací. Vlastně on dvě sranda. To je vždycky hrozná sranda. Tady je jeden týpek. Má ty self-spody? Ne, nemá. Neroluj. Tady ten oni hrozně rádi rolují. Má úkery hází. Au, a teď jsem... Dobrý. Nepokazil jsem to nutně. Z něho nic nepadá. Za ním je myslím jenom Ember nebo něco takového. Aha ne, tak prach. Tak to je zase pro bábinku. No, to nevím, co tenhle prach odemyká, ale myslím, že to není nic extra důležitého. Tady nevím, jestli je něco na sebrání, vždycky to prochází. Jo, je, dobrý. Tady to Nightshard, ten už nutně nepotřebuju. Tady jenom krásný výhled. To se na High Wall of Lothric. Ale to já nepotřebuji se tam koukat. Já potřebuji projít dál. Deacons of the Deep, což bude asi první Lord of Cinder, teda ke kterému půjdu. Protože, počkej, tady je ten druhý nějaký bandita nebo něco takového. A já jsem tady na něho naposledy, myslím, skákal z tohohle vrchu. Tady nevím, jestli nějaký NMA, myslím, že není. Takže já jsem na něj vlastně skákal od... Já nevím, jestli se nezabiju totálně třeba. Tak něco jsem udělal. Tady tenhle je otravnější, protože on kontroluje a hází toto a co to dělá a kryje se štítem a mimo. Proč furt spamuje toto? Proč to spamuješ? Co to bylo jako flexit na mě? Mě jenom flexil, jakože může. Prostě. No, tady tohle je hrozně krátká část, ale byla hrozně zábavná. Vývojáři si vzpomněli na to, že vlastně Dark Souls 3 je nějak moc jednoduchý, tak si tady narvali hromadu čoklů a hromadu střelců s ušema. To se divím, že mě netrefilo. Tohle se divím, že mě trefilo, teda tohle. To samozřejmě mnou nevylezlo. Tu flašku. No, dobrý. Tak, teď jsem pesaný. Jsou ty psy první zabít a já moc dobře na ně nevím. Takže já tady mám světlo. Tady mám světlo, mi svítí slunko do obličeje. Dobrý, tak. Jsem si zatáhnul závěs. Ještě možná dám jednu flašku. Tak. Načarujeme si meč. A jdem do nich. No, už na to aspoň vidím krásně. To je dobrý. Ani nestřílíte. Haló. Kde ho? Pesan? Potřebuji ty pesany. Aby na mě vyběhli. Tak to bylo mimo, to tak nebylo. Dobrý, pesan. Au. Dobrý, no. Dobrý. To je asi nejhůř zahraný, jak jsem mohl, ale vyšlo to. Au. Začal by ten slabý. To je ještě víc těch psů, já si musím dávat pozor.
nestačí. Pejsku. Chodí flaška. To vůbec nevadí, protože to je hnedka bonfire. To bylo jako všechno, já si tady pamatuju těch psů víc, totálně. To? Žádnej loot ani není. To je prostě jenom stěna. No nic, já si to pamatoval tady trošku větší, no nevadí. Tady je pan Kamikadze. Kamikadze! Nebudeš dělat Kamikadze. Tě radši zabiju. Tak. Kamikadze kámoče taky nepodporuji. Tady jsou všechno Kamikadze kámoči. Tak. Estus Plaskšál. Výborný, výtečný. Tak. No. Já bych si měl ten bonfire dát. By mě tady třeba neinvadenul někdo. A já jsem na něho chcípnul. Neměl jsem ten bonfire, to by bylo dost na nic. Tak. Projdeme si loot. Tady je něco pro ženy. No nic. Počkej, takový vtipy už se nemůžu udělat na YouTube. Sakra. Pane Slave Night Gíle. Nechte mě k bonfireu, já nechci vaše chrochtání poslouchat. Tak. No, ne. Žádný prostý věci. A s ním pokecám, abych se dostal jenom do Ashes of the Ariandel a skipnu tu scénu, kde on mi podá papírek, který mě totálně vtáhne do sebe. A jenom si tady vezmu bonfire, ať už potom nemusím chodit přes něho. Dobrý den. Nezajímá mě váš lore, ale pokecám. Dobrý. Tak. Semka půjdu asi úplně jako ke konci do Ashes of the Ariandel, protože, nebo vlastně ne, asi budu, protože já tady asi nepotřebuju žádnou zbraň. Nepotřebuju tady žádnou zbraň nebo cokoliv, takže tady půjdu nakonec. Teďka si chci zajít, ještě než půjdu do Firelinku, si chci zajít pro tu Astoru. Protože Astora teďka bude Astora Greatsword. Úplně úžasná zbraň. Ty jsi neužil? Teďka bude naše main zbraň na chvilku. Dobrý. Tak, jsou mrtví. Jdem na pohřebiště. Tady je jednoduchý, jak se dostat k té Astoře, prostě jenom běžet doleva, doleva. Bum, hele, jsme tu. Astora Greatsword. Dobrý, a teďka zase zpátky. Jen blije. Červíky. Červíci. Já si budu muset koupit pochodeň. Proti červíkům. Já nerad červíky. Ní totiž koušou. Ní koušou. Pak ní krvácím. Takže když se holím, tak krvácím. Holení červíkama nedoporučuji zásadně. Tak, Astora Greatsword. Astora Greatsword. Tak, teďka se v tom vyznat. Tady. 18 síly, 18 dexterity, 16 síly. Jsem rád, že jsem to skoro vůbec neupgradeoval. 18 říkal jsem, co jsem říkal.
Oh. Doufám, že tohle nebude slyšet. Teďka jak tady vyváží popeláři totálně. 18 dexterity, 16 síly, ok. Level up. Jeden levelík, potřebuju teda sílu. Sílu na 16 a dexterity. Dobře. Tak to bude ještě za dlouho. Každopádně. Zkusu. Nemá. Nechám si ju asi normálně na healování. Infuse weapon Astora na krystal. Má B scaling v inteligenci. Šílenost. Fakt šílenost. Hrozně dobrý. A na to potřebuji 2400 soul. Dobře. Dobře. Tak to jo. Tady hodíme Umbral. Tak. Purchase items. Tak. Ona tady má... Aha, tady má nějaký skvělý, ale to nevadí. Já potřebuji jenom torči. Okay. Bábuška má docela dost věcí, ty. Ale že mě level už stojí. Level už mě stojí prostě... Tak, no, level už mě stojí 8000 a já prostě nevydělám vůbec nevydělám souly moc. Já potřebuji teďka hrozně moc levelu, jenom proto, abych mohl tu Astoru níst prostě. Šílený. Pak ještě budu chtít vyupgrade, ale já si nemyslím, že mám tady ten černý. Bych si asi musel nakoupit. Ještě dělám se. Jo, ale no, budu muset. Kolik potřebuju, to je, ne, já jsem nechtěl. Oh, ok, mě hitne to. Jo, takhle, chlastání. Já potřebuju 2, 4, 6. Takže to je 12 Titan Charge. Okay. Dobrý, tady to projdu. Nějak. Trošku. Pohřebištěm. Tady ty animace se permanentně respawnujou, takže to nemá vůbec smysl mě zabíjet. Tady upak. A já jdu sem dolů, protože tady je ten luk. Tady je asi pozabijím. Jsem na 2 rány. No si jich tady myslím hrozně, když to zaberu. Tak si jich tady hrozně moc vysklonuje. A prostě nevím. Dobrý den a nashledanou. Jakou pěsťovku mi dal? Jste tady, no dobrý. Jste dál. Nic není, tak si dáme takovou pašku. Připravíme se na tady tohodle šlína. Oni jim neslouží, myslím to. Ne, to chytlé. Ono jim moc se nelíbí oheň. Proto ta torč je dobrá. Ale já nejsem pyromancer. Fuck! Jo, no dobrý no. Aspoň toho dobrý. Ještě, že jim dávám aspoň stagger. To bylo jinak hrozný. Teďka tady je hromada. Tady zabít tu bábu potřebuji. Ano, lokni to tady tohohle blbečka. Ne, vůbec tu bábu, která na mě útočí nepotřebuje. What the klíčom dala. OK. Respekt. Ani. Dobrý. Byla na mě dobrý jump. Ty si myslíš co o sobě?
Hrozný. Tak, teďka jsem, že tady je Undead Bone Shard. Takže pro ten si žandl. Počkej, co? My tam byli dva v sobě nějak. Tak tady pan Obr už to tady snipí, jak nejvíc. Protože tady jde vidět, jak tady jsou zapíchnuty ty šípy. On tady snipí. A já tady Undead One Shot. Tam dolů se nejspíš podívám. Za chvíli. Tak, tady jsou nějaký souly. Mě tady vystřel, všechno, to je super. Tam se určitě promění. Ale já si tady zaberu jenom ty. Placíky a jdu pryč. Asi ne. Tak, a teďka mám na sobě ty červíky. A když bych neměl tu louč, tak by mě naplnili celý ten, jak říká, Blood Lost. A tím to by mi dalo gryzanec. A nejenom, že by mě to dalo gryzanec, oni na mě zůstanou a pořád to plnil. Takže to je prostě na zežrání flašek totálně. Proto je dobrý mít tu louč, se jich zbavím. A nemusím nic řešit. Jde za mnou. Nevšiml. Ne, ten druhý, ten nechtěl. Ten třetí teda. Dobrý. No, tady to jsou ty červí monstra, to nechápu, jak může existovat. No, ale prostě existuje. Ještě mám pár flašek. Tady je cesta zpátky do té katedrály, ale není to zkratka. Je to jenom cesta zpátky. Já tady ale ještě půjdu postádlit tady velkého krystalizánda. Au. Nebalnu. A to jsem taky nerolnul, moc hitu a málo rolu. Kolečko! To mě hitne? A? Mi odloknulo teďka. Co? A zase. Tak toho minule, jak jsem ho v tom farmtíku totálně vyroloval a všechno. To je úplně krásný. Tady jsem si to úplně zkazil. No ale tak nejde nic, stejně jsem ho zabil. Teď dozadu, co tady nahoře? To je reálně nic. Co já? To je ten nightshard. Dobrý, tak to jsou ty, teďka jich mám asi 9, jsem 2 zebral. To je dobře. To možná nemyslel dávat flašku, ale já si stejně budu za chvíli castit meč. Že mi to vyprchá, ale to trvá hrozně krátkou dobu. Proč jsem to udělal teď? Nevadí. Ne, nemysl. Dobrý. Pink Link Titanity zatím nepotřebuji, nemám zbraň na Pink Link Titanity. Tak, kolik jim dává damage teď? Budeš jumpovat? Nebude. No, nějakou jo. Mohu zautočit. Na 3. Dobrý. Na 3 je to dobrý. Tak, tady je ještě jeden a je tam nějaký ten...
Vyrešlíno. To si berem ten lůk. To nevím, co je reálně. To vůbec nevím, co je. Dobrý, no. Tak. Tady, on tady na mě vyběhnul z toho spoda. Já mám nějaký levely, mám nějaký souly. Ještě se dá jít tady vlastně. Mi dochází flašky, ale ještě se dá jít. No head ahead. Dobrý. Tady se dá jít ještě. No, tam. Try fire. Takže jo. A to jsem rovnou krásně. No mají grebu tady myslím. Vykombím ho prostě. No. Dobrý. Poison by the reef. Tak, to je proti jedu, to já nepotřebuju. Nevadí, no. Že jsem bez flašek, takže já to resetnu bonfire. Možná dám nějaký levely. A pak půjdu dál. Minimálně do katedrály si to chci dostat ještě. Rychle. Pro první zkratku minimálně. Jistě, jo. Dobrý, tohle je pěkný. 3000 další, to by mohlo dát, no, to 2 levely nedá. Akorát nevím, kde si myslím. Jo. No, to už 9000, tak už 16, 16, je to tak. Dnes to nejsem schopný zapamatovat. Je to 16 vlastně. Dobrý. Ne. 16 a 18. Tak, jdem to proranovat do té katedrály. Tam si potřebuji sehnat zkratku. Sehnat zkratku a... Už jsem ho dal na jednu ránu. Jo, protože má větší síly. Jo, no. Se zabije radši sám, dobrý. Kamikaze mistři prostě říkám. Jak vpravo, vždycky se díváme, jestli se nedá někam jít. Dá. Se divím, tady jsem nikdy nebyl. A ono mě to myslím stejně zavede k tomu mostu, já ale je to trošku zkrátka. Uděláme hůlku. Musíme to dokázat. Díky tomu ho mám na 2 rány, ok. Tenhle je nebezpečný, protože z něho je taky ten. Dobrý, teďka to bábinu. Pojď naběhnu. Já vždycky nejvíc hrozný mezi těma troubama loknout. Dobrý. Ano, ano. Dobrý. Mám jo. Tak. To jenom proběhnu. Se nevyplatí. Cokoliv s ním mám vymýšlet. Tady je vlevo, myslím, loot. Crafted coin. To zvyšuje taky item discovery na nějakou dobu. Tak.
Tady se s ním asi budu vypořádávat převážně mečem. Ani ne. Tady ten hází takový ty bomby, které ruší používání flaše. Aha, si se tady dělal. Nemůžu používat flašky, ale na to já s nima nehraju. Teď už by měl se skočit dolů ten kušíník. Se řežu toho kušíníka. Yes. No. Tady když jsem hrál Dark Souls poprvé, tak jsem umřel asi tak 6krát. Protože mi to nešlo. Tohle část. A neviděl jsem, kde je další bonfire, ale prostě mi to vůbec nešlo. Počkej. Ne. Tady jsou zase ti malí šulíni, kteří dělají bordel. Tady tihle. Jo, tady tihle. Ani ne. On spadl dolů. Tahle tam mě vyběhnul a dostal ránu, když jsem se na něj nedíval. Dobrý. To je? Tu jsem si vůbec nevšiml, já jsem slepej. To stáhne. OK, tenhle útok je dobrý. Skoro mrtvej. Tohle dlouhý útok. Mám na to hned navázal tady tím. OK. Tak, tady jsou tihle dva. Veš si a pak vyleze... Pojď, vylez. Vlastně kamero. Pryč. Flašku. Hitne, OK. Hitne znova. Musím prouvat. Tak ještě jednu flašku. Vyzneme meč. Tak, flašku modrou. Dobrý. Tak. 2 kušíníci, ne 3. No. Počkej, stop. Okay. Aha, to jsme rovnou zde. Dobrý. Tam spadl tam ten. Dobrý. Tady spadl někam. Tak jo, to beru. Tak. Tady je, jak všichni píšou, be wary of Eba. Přesně. Be wary of Eba. Tak, a já půjdu sem. Jsem moc často nechodím. Když se mi nechce fajtit tady tahle bábuška. Ale vzhledem k tomu, že jsem magič, tak ho můžu prostě umlátit tady stál. Takže to mi nevadí vůbec. Tohle, jo, tohle je ten item, jo, to je ono. Tohle ruší to healování. Že se nemůže healovat flaškama. Hráč. Nebo ti animáci. Tak. Hop. No. Tady jsou dva. Jasně. Tak. Dělal skybu, nebo skočil dozadu. Tak, to nějaký, ani nevím, co to je reálně. Tady tohle vůbec nevím, co to je item. Jsem všiml? Mě hitne, že? Aspoň, že navzájem. No nic, ale jsem na tom bídně s plaškama, jako. Tady jsou ti. Hop. Hop.
Ty jsou aspoň 3. Já ho minul! Jak? OK. Musím na něj umřít, to je látina. Pojď. No, já dělám hrozně chyby, já jsem bez flaše. To není moc dobrý. Je na čase používat range kouzla. A tady je ještě další 2 tu jsou. Yes, já dostal flašku. No, vola se zasekla nahoře. Tak jo. No, takže jediné, co už stojí mezi mnou a zkrátkou bonfireu zpátky, jsou 2 ty s těma mečema. Tady tyhle animáci. Ale já jsem to dostal. Já nemůžu používat flash. Dobrý. A tady nahoře nevím, co je. Můžu to dělat. Ale musím nic extra. Jo. Tady normálně by na mě čekal ten uhlík. OK. No. Zajdu tady a tady jsou tahle bábina. A tam si jde druhá. Dobrý, 2 hity hodně dobrý. Jo. No, to stihne. Ona ještě žije. Dobrý. Ještě radši. Si nevšimla. Aha. Jo. No jasně. Nemám to. Pojď útok, jeden útok. A to jsou tak dogshit zbraně. Dogshit zbraň ten Browsword. No dobrý. Takže s tomu je úplně jedno. To je hrozně dogshit zbraň, ona má tak malý dosah. Nesnáším Browsword, už abych ho vyměnil. To asi nic není na poutění. Dobrý no, tak tohle je všechno, co mi zbývá. Mám životy navíc, nemám flašky navíc. No mě je zabít toho, tam nejdu, protože tam bych na ně ne umřel nutně, ale ztratil bych hrozně moc životů a to já nechci, takže si radši otevřu vstup do katedrály. A půjdu rychle rushnout zkrátku bonfireu, tady kolem tady tak hoven. Tady z toho to dělá čoubu. Dobrý, já jsem nestal v tom. Aha, byl to. Teď tihle vždycky tak jako chodí, jo. Nic nedělají. Teďka najednou jsou nějací aktivní, jakmile tady jsem spát životama. To je super. Vážně super. Tak. O, zkrátka. Zkrátka k bonfireu. Výborně. Tak. To je super zkrátka. Jdu. To tady spadl ten kušíník. Aha. Aha. Tak tady spadl. Dobrý. Mám zkrátku. Tak, rychlý levlíky. Rychlý levlíky.
Ještě popneme všechno, co máme v konzervě. 10 000. Jo, 2000. Ne, 20 000. Asi bych mohl popnout ten strom prostě, ale z něho stejně budou tak 3000. To jsem mám hitnul fire tuberka. No, tak 3000, paráda. Takže síla, level do dexterity. Dobrý. Takže počkej, mám Undead Bone Shard. Pálíme. Náhodou, nemám, dobrý. Zpátky, rychle ještě projdeme, co se dá. Dokud mám ještě nějaký čas. Další díl teda může mít asi na Deacons a já bych chtěl jít už s tou Astorou hrát prostě. Já moc nepoužívám ten Great Soul Arrow jenom. Ten Heavy je lepší a ten Great, ten jsem moc nepotřeboval. Ten jenom Soul Arrow, ne ten Heavy. No. Puštění si zpátky toho. Teď nevím, co je dole. Jestli vždycky to rozmyslím sem tady. Neznám. No. Dobrý. Tentokrát jsem si to nerozmyslel. Tak chvilka do soustředění. Deep Gem. A výhled na díru. Ráda. Díra. S tom na vrchu to modrý. Vůbec nevím, co je na vrchu to modrý. Dobrý, no. Tak, tady jsem to prošel. Jsem chtěl to. Musím se podívat na... Ještě tam, jak jsem... Fuj. Jsem nevěděl, že tady je. Takže jsem tam před tímto nechytil. Teď prostě tyhle sračky. Jsou hrozný otravní animace, protože oni jenom to. Mají nějaký hrozně rezisty vůči těm zbraním a mohl bych zkusit na ně magii. Že? A prostě jsou jenom otravní a ani z nich nejsou nějaký pořádný souly. Z nich je 33 soulů nebo kolik to bylo. Čili zkusíme tu magii na ně. To je paráda, no, tak. Máš to zasekávaný meče. Oni ani nedávají moc damage, nic, prostě jsou jenom otravní. Tak. Semka jsem chtěl jít. Oni stojí tady. No. Haló, hoši. Nedoběhl, haha. Haló, dobrý den. Tak co? Nedoběhneš ty. No, stejně. To byli asi bratři. Tady to. Ono mi spadne tady že? Dobrý, nevšimá si nic. Tady by se hodil ten Soul Greatsword. Nechci nic. Tady by se hodil. Takže tady na mě vyskočí tady ten velký. A už jde. Jo. Oni ho skoro zabili. Tak já ho zabiju. Broadford má tak malý dosah. Tak to se vyřešilo jednodušeji, než jsem čekal. Ender, OK. Takže...
To by bylo zpětně projít to, tady žádná cesta jinam a dál není. Takže teďka zpátky a cestu dál. Cestu dál. Tak, nebude žádný host. OK, levitující knížky. Jsou školený asi. Na to levitování dostatečně. Tak. Co chci? Obra, obřízko. On tady na mě může, že? Já. Já když tam nebudu, tak on nebude. Bude na dlouho. No. No je to naváděný, proč to na něho navádí? To nemohl odknout jeho, to je docela dobrý. Dobrý, on na mě fakt nemůže dosáhnout, jenom se, že jo? Tak odřízko minus. Dobrý. To jsou hezký souly. Jsou moc pěkný souly. Konečně taky z ničeho. Jedna rána. Loitering. Tak, to je ten kuší. Blázen. No, tady dole vím. Tady je mimik, no. Starý nepřítel. Mimikem je hrozná strana. A chlapzubová 11, kopane? No, pojď. Dobrý. Jednoduché. Tak dolů nejdu první. Jdu nahoru. Tak. Máš vla? Jak jsem spotřeboval? Jo, já už vím, proč jsem spotřeboval tolik těch flašek. První sem. Když jsem zabil toho obra, ten už tam nebude, ten se nerozpomnuje, takže potom budu mít víc flašek tady. Když sem jdu znovu. Aha, dobrý. Vojak. Aha, dobrý. Mám dobře, cílím. To je fakt na nic, tak když rovnu dál trošku. Ona mě to zablokovala. Dobrý. Počkej. To se mi nelíbí. Ne, Bloodloss. Dobrý. Já jsem mlčel. To se soustředil. Tady není ten kuší. To dost soustředil, no. Tady umřít, to není zábava, to musím procházet celý znova. A on naštěstí ten obr, tam ho mám teďka zabitýho, tak on dělá celkem problémy, tam projít potom kraj. To se dá projít, ale naštěstí, když
Můžu zabít takhle, tak je to dobré. Třeba vylezete hoší. Dobrý. Dobrý. Tak. To. Jo, tam je to pytel srnače. Myslím, že tam je další ten. Aha, tady je nějaký mirákl. No. Tady tyhle malý učiláky jsem zabil všechny. To je dobrý. Já přemýšlím, kde je teďka další zkratka. Ona je tam ještě do té katedrály, k tomu stejnému bonfireu další zkratka. A tady ještě jeden nepříjemný rytíř, tady to rytíře hrozně mám dá. Takže já možná jenom poběhnu prostě. To je on. On se furt kryje hlavně, to je hrozně opravdu. No. Tak. Prostě hraj. No, štít. Ještě si nakázky toto. A kryje se. A já na to kašlu, tady s ním fakt nemám nervy na něho zkrácet. To radši půjdu dál. Tady si hrát s těma malýma chlákama. A díky, ještě invade, dobrý. Tak to si užívám vyloženě. No nic, já si zandu otevřu tady tu cestu prostě. Au. Nebo možná nezandu. Počka. Jsme by snad nemuseli jít, no. Takže si tu cestu, sice nevím moc kam vede, ale... Je doslova nikam. No, nemám flašky na toho invadera. A nemůžu použít homeward bone, co? Je to váno. Nějaký téďa. No, že on má flašky, zatím jsem. No, flašky. Takže jsem mrtvý, prostě. Roluj. Škoda. Jedna jsem měl prostě utíkat dál. Já jsem asi měl utíkat dál. To byla chyba. To byla chyba. On neroloval vůbec ty spely. To byl hráč? Já nevím. Reálně nevím, jestli to byl hráč. Vůbec netuším. Vůbec netuším, jestli to byl hráč. Abych pravdu řekl. Nic. Nedá se svítit. No, jedna rána je dobrá. Se mi líbí. Cyknul jsem tam z 11 000 soulů. To mi nevadí asi. Ty se beru. Já na sobě nemám Ember. Takže si nebudu spawnovat animaci. Teda nebude mě asi nikdo invidit. A fakt nevím, jestli to byl tam
Člověk? Ne! Dobrý. Ten se zabil tím skokem? Ty toho rytíře pak nechci provokovat. Já nemám rád tady ty rytíře, ty jsou hrozný. To je hromada těch malých, schválených. Hej hochu, vyser sem na to. To je druhý, ne? To je ten rytíř ještě jeden, jo. Takže kolik je tady těch rytířů? No to je rytíř, to se na to vykašlá. Tohle prostě zabiju. Já moc nevím, jo, tady jsou ty cesty. Vlastně to jsou cesty. Dva, ok. Dobře, to mi začíná vadit. Okay. Kusačka. Taky mám něco. Mrko. Dobrý. Tak. Něco jsem vyber. Tady jsou ty cesty. Počkej, tady další. Tak jsem měl asi štěstí, že mi nedropnul přímo na hlavu. Kdy mě dal backstab. Backstab. Zda nechal ty věci. Jo, já tam mám hlavně ty souly. tady se nedá běhat v tomhle. Takže to je dobrá věc. Miluji tady tyhle dobré věci. No, dobré. Tak, tady jsou souly. A si chci podívat, co tam z těch schodů ještě vlevo. A já myslím, že tady nic není. Tady je jenom prostě cesta. Jo, to je to zase koní. Fakt škoda, že jsem toho týpka nezabil. Jsem neměl se snažit prorolovat kolem něj. Jsem měl prostě na férovku uházet tady do tohohle hnusného hnusu, kde on vlastně se nemůže hýbat dobře. To jsem pokazil strašně. To strašně pokazil. Jsem mohl zničit na ty kouzla. Bez těch flašek. No a tady je ten rytíř. Většinou se jim vyhýbám tady těm rytířům úplně. Že mi to tady hrozný. Ten tím na nic do nich tady. Ty pálci totální. Ale se kryjme. Tohle! On ho málo dotáhne, to je ten udělal malý. Tak to se divím, že jsem stihnul. Dobrá damage. No už ho asi zabiju prostě přesně štít, není to jedno. Pojď zautoč. Tak teď mi dá. Dobrý, nedá. Nejhorší rytíři v celým Dark Souls, fakt. Nemám je rád. Tady je to páka, výbor, výtečný. Když si zvednu tu cestu. Na to, ono to tady. Jednou se mi stalo, že tady ten obr vešel dovnitř a prostě se tady lehnul. Místo toho, aby byl tam, kde jsem ho teďka zabil, předtím, tak prostě si tam lehnul. Byl tam.
Nevím, co tady je. Už to nepamatuju vůbec tady. Jsem... Co? Jo. Jo. Tak. Tady jsme na tady tímhle mrtvu, kterýho jsem zabíjel předtím. A tady je zkratka další. Další zkratka. Takže tu můžu využít. A já první půjdu. Vlastně mohl jsem resetnout se. Půjdu ještě sem. Takže já se resetnu. Dám si flašky. Všechno. A rovnou ještě vyrazíme tam na vrch. Tímto na vrch. Kástit mečík. A tady na vrchu. Zabiju tohohle troubu, který mě tady předtím ostřeloval. Tady vylezu na žebřík. No. Ale já jsem měl udělat jednu věc první, než Deep Ring. Achievement of Additional Spell. No, tak jako spíš nedostatek spelu, než achievement slotu. Čekat, já musím... Čím všiml? Já potřebuju první potkat, já chci splnit ten Sequardův quest a já první potřebuju potkat Pečise. Pečise. Ježiši, Pečis, to znamená další souly, přijdu o další souly, protože musím nakoupit celý Katarina armor. Já tím pádem potřebuju se dostat tam navrch někam. No. Tady jsem asi nejhůř podlehl. Zdaleka, ale to nevadí. Se potřebuji dostat navrch. Někde. Já nevím kudy, já jsem to zapomněl. To totálně zapomněl třeba. Ale to mě hitlo. No taky. Je. Ty ne? Proč mu dávám? Musím první. To se jedna dej. No, ježiš. Au. To mám schodu. No, jsem se zabil, dobrý no. Počkej, já jsem zapomněl úplně, jak se jde tam k tomu Pečisovi, kdy se má potkat poprvé. A nebo tam nebyl? Počkej, co? Sakra, já jsem něco pokazil asi. Ne. To je první setkání s Pečisem. Dobrý, nepronásleduj mě. Jdu pro soudy. Je to rovnou, co ne? Tak to se roluje krásně. Dobrý. Teď jsem nedostal. Tady to rozhodně není cesta k tomu Pečisovi. Ne? No jdeš. Tam máš jdeš?
Dobrý, musím jít tady spát. Rozhodně musím jít tady spát, jak mě poskáčou všichni. No to mi je jedno. Tyjo, kam? Kde on se dá potkat? To není tady. Já jsem ztracený. Totálně jsem ztracený. To není? Tady to není. Nebo jo? Ne, jo. Ne. To není tady. To jsem nechtěl. To jsem přesně nechtěl. Nechci jít dolů jenom. No jasně. Krvečky vám dneska nějaký. Ale tady ne. Dobrý se dobrá. Tady taky ne. Ale to se vám děje, tady ještě ten. To už jsem fightil, tebe nechci mlátit dvakrát. Dobrý. Dostan. Rychle. No aspoň, že jsem si zabral ty souly. Ale já jsem teďka úplně ztracený. A vůbec nevím, kam mám jít, abych potkal toho pečise. Vůbec nevím. Fakt vůbec nevím. Mám souly blíž k tady té zkratce, ale já vůbec nevím. Já jsem fakt ztracený. Na díru. No nic no, tak to asi si zjistím do příště. Teďka tady už minimálně 4 hodiny nic nedělám. A tak nějaký souly jsem nafarmil hlavně. To se hodí. Ale... Zabil ten Bloodlust, to bylo nemilé. Co je tady? Joy ahead. Tak jo. No. Tady jsou limon zpět. Ale já vůbec nevím, kde mám potkat toho pečise. Se dá vylíst. Se dá vylíst tam na vrch, ne? Jak? Já si nepamatuju, jak jsem se za ním dostal. Já si fakt nepamatuju. No každopádně. Jdu projít. Jdu to projít se dál. Problém není. Tedy zvednout obě ty páky, ne? To nemusím, ne? Musím. Jo, počkej, tam je druhá. Tam je druhá. Nebo ne? Ne, to už mě zvedá. Ne, jsem to sundal. No. Počkej, a tady mají být 2 páky. Já jsem jednu... No. Nehně to Dobrý. Jsem musel minout tu páku. Tady mi neříkej, že tady je vždycky páka prostě hnedka. Vždycky ji sepnu. A teďka jsem tady jak úplně... Jako kdybych to ani neznal. What? Tady není?
Já jsem fakt zmatený. Jsem fakt zmatený. Není... Tak to kašlu. Žiju si tady s těma kouzlama. To mě být. Tohle tu tady nepak, ne? To bude kolečko. Kolo mlýnsky, za 4 rýsky. Kolo se nám polávalo. Au! Mě škody nadělalo. Udělalo. Au, jsem mrtvej. Bác. To jsem naběhnul do špatného kolečka. Takovýhle zbytečný věci, co tady dělám. Takovýhle zbytečný věci. Ježíš, teď já jsem chtěl jít tady navrch. No. Dobrý, no. Proč jsem šel tam a předtím? Umřel tady na něj, nebo? Nebo jsem umřel tam na tom. Tady mám souvěr. Ale tady musí být páka na tady tu druhou. Které... Dobrý, no. Těžko to. Tak ty jsi ale tak nudnej s tím twincováním. Aby to uděláš toto. Tady někde musí být páka. Není. Dobrý, kašlu na to. Jde se navrch. Tam bude bez tak ten pečis. Bez tak bude tam a já fakt tady běhám půl hodiny. Tady běhám do kolečka jak pitomec. Úplný idiot. No jasně, že jo. Ne? Jo? Já nevím. Bože. No můj bože. Jak jo. Tak. Dobrý. Trošku. Děkuji značně. Tady jsou ti další taky. Nerolni dolů, prosím, jenom nerolni dolů. Dobrý. Myslím, no. Dobrý. Tak. On mě vystartuje tady tam. Dobrý, no. Ten rytíř má luk. A já se k němu nechci. Já se poseru. Já se poseru. Já se poseru. To jsem nečekal, já myslel, že když je za tím horizontem, tak mě nemohl jsem si snajpnout. Ne, on prostě to tam asi popolezl. Páneček umí chodit nebo co? No jo, to je těžký prostě, to je těžký s nima. To je těžký. Všichni snad hrajou proti mně, nebo co? Ne, jo. No keep away. Hlavně, že jsem tam běhal dole jako machla. Všechno je tady. Ještě spadnu tady kvůli tomuhle blbečkovi dolů. A co? Bych se podělal už.
Bych se fakt podělal. To je nic nepotřebuješ. No to nedá stejně v jednu chvíli. Zajímavé. Vylez. Tak, tady mám soudy. Dobrý. Zase zalezu zpátky. Mám docela dost soudy. Tak s nima... Jo, to jsem ještě nikdy neměl. Bych s nima neměl i míra. Tady jsou... to ne. No že tady byla zase hromada totální. Tady je jeden na vrchu, to jsem si všiml. Jdu loknout? Ne. No to je jedno. Dobrý. Teď v tom není nikdo. Když pamatuju tady. Musím asi být. Tam nebude sám. A cože tam není sám. Cože tady je někdo vpravo. No asi nevím. Dobrý. To by bylo. Teďka zajít dovnitř. Tudy. Tudy. No nechat se snipnout ideálně. S tím lučišníkem. Mám ten lučišník to. Naštěstí je jenom tam vlevo. Ty ostatní rytíři nemají luky. Kdyby to vyšlo akorát. No. Neutíkej. Já tu nejsem. No vidíš. Škula. Blessed Gem. Dává asi na Fate. Bych řekl. No. A tady se má seskočit dolů právě, ale to se má až... Co potkám toho peči se poprvé. Tady ho mám potkat po druhé. To je nějaký divný. To mě všimlo? Já ho nemůžu podloknout. No. Oni tady ti rytíři mají celkem problém s tím procházet ty rohy občas. Kolečka. No, nemá problém. Nic. Teď se skočit? Ne, to musím až tam. No, ok. Tady. Tady musím si skočit dolů. No, já jsem to říkal. Dobrý. No, dobrý. To nechci. Dobrý. To taky nechci. Tu larvy totálně. Teď je tady fakt hodně larváků. Ale já vím, že tady je bonfire. Takže semka prostě projdu to bonfire. Tohle je tak nejlíp místnutelný bonfire třeba. Nejlehčí místnutelný. No, dobrý. No, každopádně to bude pro dnešek všechno.
Já už natáčím celkem dlouho. Bude dlouhý video tady toto. Ale jsem to neudělal, kdybych tam půl hodiny neběhal na prd, tak bych byl dál na jednu. Ještě dám levlíky. Uvidím, co budu moct. Všechno. Tady můžu dát levlíků. Že moc jich asi nebude. Ale je potřebuji na to stornutí. Tak, dexterity. 2 levlíky. Ještě 2 potřebuji teda. Ještě jdu za Pilgrimem. Nebude mnoho mít. Ale. 5. Great. No, to je mi teď posílal. Nebo jinou. Zajdu za Pilgrim. A Pilgrim už není. GG. Teď tady. Já jsem podle mě, no nevidí. No. Tady slečný. Nepotřebuji nic. Longhorn. Real Divine Tool. Tak Divine Tool koupíme, ale to není, no co je? Nevíme, jestli já potřebuju dostek NPCček bere ty touny. Jestli... No, no, opravdu ne. Nic, tak ještě přichystáme Astoru pro budoucí použití. Infuse, Astora Greatsword, Boom, Krystal na B. Výborný. A co by udělal Fate? Teda Blessed, to dá na Fate, jako taky Bčky. Zajímavé. Dobrý no. Takže máme nachystanou Astoru. Ještě 2 levlíky pro příště. Tady pro to tady jsem to odevzdal, dobrý. Tak pro příště potřebuji 2 levlíky. Pak bereme Astoru. To se bude hrát krásně. S Astorou půjdeme na Dance Round Boil Valley. Takže... A na Deacons of the Deep nejspíš aj. Takže příští díl bude o hodně víc zábavnější. Ještě si zjistím, kde bude ten Patches, kde jsem ho minul. A bude sranda. Takže nazdar. Příště se budu těšit zase.